kteří byli strážci jihozápadních hranic státu. Správného choda vždy doprovázel čtyřnohý pomocník. Postupem doby plemeno skoro zaniklo a až okolo roku 1984 se pokusilo několik kynologů v čele s inženýrem Findejsem o regeneraci plemene. Chotský pes, the people from the region of Chod are very important of Czech history, as they have always been the guardians of the southwestern country borders. A true Chod should always be accompanied by a four-legged friend. In the last century, the breed almost became extinct, until 1984, when a few cynologists, led by Mr. Findejs, tried to revive the breed. Chotský pes. Jako další nastupují čeští strakatí psy. Málo které plemeno má tak pohnutou a zajímavou historii. Český strakatý pes byl vyšlechtěn v 50. letech minulého století. Tvůrcem plemene byl František Horák, který se snažil získat psa povahově i zdravotně vhodného pro laboratorní pokusy. Mezi výchozími plemeny je možné najít německého ovčáka, hladkosrstého foxteriéra a německého krátkosrstého ohaře. Český strakatý pes, or the Czech spotted dog, a breed with a very specific and interesting history. Český strakatý